Takže zdar lidičky za mikrofonem Maser.cz. Jak vidíte z minulejška 13-2 má úplně nádherně. Pilot kills minion. Jsem měl 13-2, což nejlepší, co jsem kdy dosáhnul. A dneska se podíváme na další mapu nebo na další část. Nevím, jestli to pokračuje, protože to hraju v kuse, aby jsem pro vás měl co nejlepší záběry. A nebo aspoň pokusit se co nejlepší záběry, aby to nebyl takovej troll. Já troly nemám rád, jako každý z vás, že... Takže za co bysme šli? Minule jsem šel za toho CBC a dneska si vezmem... Assassina si vezme, yes. Počkej, ten má rakety, tak si zkusíme s raketama. Ok, tak máme já, mám, jo, to je ta pistolka, jo. Wow! Kde jsi? A, tady mi to někde. Do prde! Kulky, který házej! Yes! Nice, ty vole! Yes! Najez se, kámo! Najez! Nažer se, olova! Kde je další? Nepak si! Další! Ty vole, dneska... Ne, tohle mi kámo nedělej! Ne! Nažer si granátu, já nemám granáty! Yes! Ne! Dobrý! Tohle je dobrý začátek, jo! Nice, za tuhle potvoru budu hrát. Okay, holky. Haha, triple kill, mazec. Já tuhle hru miluju. Já jsem se zaviloval, já mám novou ženskou. Emoce nezastavíš, prostě, tohle je OP. Sorry kámo, ale neměl jsi mi tam plíct, já jsem přišel o kill. Wow, yupi, yeah. Váty ty vole, pindo, lehni! A ty taky! OK, dobře, vezmem si Titána, já... Nebo si ho nevezmem? Vezmem si ho! OK, nevezmem si ho, to by bylo brzo. Nice! Nice! Dneska bude nice. Na. To je škoda. Hoši. Ne, dobře. Beru si Titána. Oh, 19. Já tu hračku miluju, já ji prostě zbožňuju. Může mi to, jo, yes. Pojď kámo. Pojď miláček. No ty vole. Kam mi spadnu? Tady. Ty vole, to je jak vlíz do záchodové mísy. Počkej, tenhle. O! Oh. Kde jste kdo? Dupi dup. A já na vás dup. Sorry kámo, neplet se mi, tady jsi malej. Teď nikoho zrovna nemůžu najít, tak když běhám pěšky. Tak se mi to daří. OK. To asi nebyl můj. To nebylo pro mě.
to tam vystřílim! Já vás vystřílim! Dobře, s titánem se mi nedaří, nevadí. Tak se, tak utečem. Je to totiž tady sama titánová věc. Je to tady titán. Nice. Chcípni, titáne! Mám prvního titána. Asi jo. Počkej, já žiju? Nežiju. OK, OK, OK. Všichni běhají v titánu. Dobrý, dobrý. Někdo je vevnitř, prosím vás. Je tu někdo. No ty vole. Tady by měli být dva. A nikoho nevidím. Oni šli asi na večeři, já za to nemůžu, lidičky. Pak se nezlobte, ne, ne, ne. Nice. Cloak engage. Nebo clownej gage. What the fuck? Ty vole, už se tě... Leklo. Gagečko, na co gagečko? Jo, ha, gečkem se sbírají zbraně, no, tak to jsem... Dobře ho rozšláp, jo. Já běžím úplně někam jinam, tady není žádná zábava. Tady taky nikdo není. Protože tu nikdo není, když ho vidím na mapě. Bye. Měli být tři. A zas tu nikdo není. To budou asi na střeše. By asi měli být na střeše. Nebo ne? Tak nic, no. Počkej, počkej, počkej! My jsou v té chodbě, že jo? Okej. Okay. Doufám, že to šlo prostřelit, protože to by bylo hodně blbý. Jovej, jo, musíš vidět! No, já ho vidím a ty ho nevidíš, jo? To, co jsi za člověka? Vlastně já zapomněl, ty seš mama robot. Kámo. Yes, victory. Takže jo, ještě si zkusím dát nějaký kill, pokud to stihnu. Někde tady. Přede mnou. Za mnou. Nikde nikdo. Lehni! Co seš záč, ty vole? Rambo style! Nebo Gam style? Nebo Genga style? OK, OK, OK. Okey dokey dokey pokey. Do titána asi nemá cenu střílet, že? Tady ještě musím nahonit nějaké killy. Okay. On mi utek, on mi utek. To mám zničit? Kde to je? Já to velice rád zničím. Počkej, on nelítá. Schody, schody do nebe. Chtěl jsem je postavit pro tebe. Ale kde to je? Tak jo, vyhráli jsme. Asi jsme... Takže 34, je to lepší než minulé, lidi. Já se s váma loučím a pokud se vám to fakt líbilo, dejte like, odběr, já ještě natočím minimálně jeden. A hezký den, nebo večer. Čau.